Thank you.
Thank you.
Dneska ti to už nebudu zvedat, když si dělal ten trénink. Ale by bylo to bylo docela pěkný. Zkusit oba dva, ale jako i ten jeden je třeba na hodinu minimálně procházet. Jo, je to tam jedno se jmenuje právě úplně nové, je tam nějaký už další dobu asi. Ale je to dobrý, ne? Měl tam hodně zpětečný měrám, tak si myslel asi bude mít novou vaně. Ona je mi schopná tvrdit po čtyřech směnách, že jsem v životě nevysvětlila prezovat. Tak určitě, když to zkoušíš. Takže prostě ona někdo přijde ve pár. No to je ta, co chodí i na toho runnera, že? No, a ona prostě vždycky já jí něco řeknu. A ona ne. No, ale to jsme to neříkali. A já ty hodně dopíči. Takže se mi směl. Thank you.
Problémy třeba s tou vysokou vysvětlou. Ano, ona je super, ona je pohodně lepší, že prostě slyším ty samý prostě špatný. Tak vás slyšela z Alexa. Prostě už mi říkají Melman, říkají prostě, že je prostě hle hrozně hloupá a že se tohle to. Tak jako by... Hlavní nádří, přestup na metro, přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Viktoria Žižkov. A pak tady říkal,
musí být jako na okéový, ale musí mít splněný nějaký daný časový úsek. A teď třeba přišel a říkala ta porodní asistentka, aby jsi třeba na takovým fázi, tak to tak bude pořád. Ještě na pokoj.
Vůbec nic nevíš, když jsi nic neposlala. Já se si musím třeba napsat sama, jak mě pošle. To není jenom pro místní. Já bych se rozplývala. To je dobře. Já bych se rozplývala. To je svíčo. Strašnice, příští zastávka
Thank you.
Thank you.